Street for Art. Festival umění ve veřejném prostoru. Sousedé, hospodyně, děti a mládeži, důchodci, milenci, manželé, umělci, Kitchen Monument, barbecue v obří nafukovací bublině u metra Opatov, Art Bazar, Bleší trh pod širým nebem, velkoplošné projekce, hosté z Francie, Německa a Slovenska, Jižní město 20. až 24. května, za podpory městské části Prahy 11, Evropské komise, hlavního města Prahy a Rádia 1. www.streetforart.cz